Hezký den, milí diváci, pojďte se s námi podívat, co se v uplynulém týdnu odehrálo ve Zlínském kraji. Velehrad, známé a poklidné poutní místo, ožilo desítkami tisíců návštěvníků. Ty přilákal bohatý program jedné z největších církevních událostí v republice. Každým rokem se Dnů lidí dobré vůle účastní 10 000 poutníků. Akce připomíná příchod slovanských věrozvěstů Cyrila a Metoděje na Velkou Moravu. Letos také sté výročí vzniku Československa a 25 let od zasvěcení národa Panně Marii. Pro mě je vždycky důležité si to projít, dívat se, jak jsou lidi spokojeni, navštívit baziliku, když tam není ještě tolik lidí. Dneska jsem měl zácnou příležitost vidět lebku svaté Ludmily. To je okamžik, na který do smrti nezapomenu. Svatá Ludmila propojuje tradici cyrilometodějskou s tradicí svatováclavskou. Její lebku mohli návštěvníci vidět v bazilice během mše. Celá ta atmosféra vevnitř byla velmi důstojná, ve spojení vlastně čestné stráže, ve spojení církve, moc pěkné. Součástí programu byla vernisáž unikátní výstavy Katolická církev a republika 100 let. Cílem expozice je připomenout zásadní momenty vztahu církve a státu za uplynulé století. Velkoformátové fotografie zrcadlí historické události a důležitost představitelů institucí na rozvoj a stav církve. Večer vyvrcholil charitativním koncertem. Ty krásné dny, které tady na Velehradě jsou, tak já si myslím, že to je unikátní. A už sám o sobě ten název Lidi dobré vůle, tak já doufám, že všichni tady okolo máme dobrou vůli něco udělat dobrého, alespoň v těch několika dnech na tom Velehradu. Já doufám, že to bude inspirace pro mnohé, aby tak činili víc než jenom ty 3 dny. Na pódiu před bazilikou vystoupila Filharmonie Bohuslava Martinů, zpěvák Vašo Patejdl nebo skupina Miraj. Lidé během koncertu zasílali prostřednictvím dárcovských SMS finanční příspěvky. Výtěžek všech darů se vyšplhal na celkem 1,5 milionu korun. Částka 500 tisíc přispěje na kliniku v Iráku. Dotace na kulturní činnost profesionálních divadel ve Zlíně i v Uherském Hradišti a finanční podporu pro 4 významné kulturní akce schválili zastupitelé Zlínského kraje. Podpoří například Slovácké slavnosti vína nebo Festival světel Valašsko. Radní kraje předložili zastupitelstvu návrh na podporu projektů, na něž se nevztahují standardní dotační programy a které přitom považují za mimořádně kvalitní a cenné z hlediska uchování místních tradic, zvyků a kulturních hodnot. Proto i letos poputuje na několik míst našeho kraje nemalá finanční pomoc. 2milionové dotace se dočká například Městské divadlo ve Zlíně i Slovácké divadlo v Uherském Hradišti. Jsou to instituce, které po mnoho let patří k pilířům kultury v těchto 2 městech a nejen v nich, ale jezdí tam lidé ze širokého okolí. Takže jsem rád, že dotace byla podobná jako v minulých letech. Podporu od kraje bude mít i výstava Paměť národa Zlínského kraje, která je aktuálně k vidění v Uherském Hradišti. 350 tisíc korun dostane od kraje i Festival světel Valašsko. Podpořili jsme například i slavnostní vína na tuto akci, se velmi těším a samozřejmě nejenom já, ale všichni návštěvníci Uherského Hradiška a širokého okolí, protože je to velmi pěkná, příjemná akce. V rámci Velehradské národní pouti byla letos u příležitosti z tého výročí založení Československa ve Velehradské bazilice mimořádně vystavena lebka české světice svaté Ludmily. Patří k nejvzácnějším skvostům svatovíckého pokladu. I tento artefakt Zlínský kraj podpořil, a to částkou 300 tisíc korun. Zlínský kraj opět podpoří také dobrovolné hasiče. Tentokrát mezi ně rozdělí téměř 7 milionů korun. Dobrovolní hasiči ve Zlínském kraji letos obdrží finance na nákup zásahové techniky nebo opravu té stávající. Kraj ale podpoří i nákup požárního příslušenství. Co se týká hasičů, tak ty podporujeme dlouhodobě. Teď jsme podpořili nákup různé techniky čerpadel a obnovu materiálu, tak aby hasiči, řekněme, v celém našem území by byli bojeschopní neboli připraveni zasáhnout. Nových cisternových automobilových stříkaček se dočkají například Nový Hrozenkov, Osvětimany, Strání, Velký Ořechov a Zádveřice Raková. Celkově jde o částku 2,5 milionu korun. Každá obec získá 500 tisíc. Tam jsme vyhodnotili, kde jsou ty oblasti, kde tuto techniku můžou používat
tedy nejpříhodněji. Po schválení programu radou Zlínského kraje, které se předpokládá v srpnu, bude program včetně formuláře žádosti s přílohami zveřejněný na úřední desce a webu Zlínského kraje. Příjem žádostí o dotaci by pak měl probíhat od 1. do 31. října. Přidělení konkrétním příjemcům by orgány kraje měly schválit do konce roku. Návštěvníci Zlínské zoo mohou obdivovat nový přírůstek. Zakrslého oslíka Vilema, kterému se podařilo v prvních 10 minutách utéct z výběhu. Zlínská zoo získala do kolekce chovaných zvířat velmi temperamentního zakrslého oslíka. Tento miniaturní sameček přicestoval z nizozemské zoo Amersfoort. Vilém se narodil v prosinci 2016 a návštěvníci ho mohou vidět ve výběhu, který kdysi dávno patřil lipickým koním. Aby mu nebylo smutno, časem plánuje zoo rozšířit chov. Samci by spolu určitě bojovali, to nelze takhle, ale samičku nějakou k němu určitě seženeme. Sotva po pár minutách v novém výběhu na sebe oslík upoutal veškerou pozornost. Stačilo mu totiž pouhých 10 minut na to, aby z něj utekl. Protože je Vilém poměrně krotký, podařilo se ho odchytit. Ohradu zajistila další technická opatření, aby se už oslík znovu neprocházel mezi úžaslými návštěvníky. Díky němu je teď Zlínská zoo jedinou českou zahradou, která toto plemeno chová. Snažili jsme se doplnit vlastně chov domácích zvířat, a protože nechceme dělat taková centra, kde by všechna zvířata byla podobného ražení soustředěná, tak jsme udělali několik těchto expozic, takže třeba v Etiopii mohou vidět návštěvníci ovce somálské a zase nedaleko Austrálie mohou vidět domácí ovce. A tímto způsobem zase je tato expozice nová, ale rozšiřuje vlastně takový tu nabídku domácích zvířat. V celé Evropě toto plemeno chová pouze 23 zahrad. Dožívají se 35 let, dorůstají výšky zhruba kolem 1 metru a váží kolem 80 kilogramů. Nyní už je všechno tak, jak má být, a oslík si užívá prostorného výběhu. Do něj plánuje zoologická zahrada umístit několik oveček, aby Vilémovi dělali společnost. Na předplatitele Městského divadla Zlín čeká v příští sezóně jedna výrazná změna. Do základní nabídky k 6 domácím titulům divadlo nezařadilo představení hostujícího souboru. Místo něj na předplatence přibylo něco navíc. O co jde, se dozvíte v následující reportáži. Předplatné Městského divadla Zlín bylo dlouhou dobu beze změn. Na předplatence ale tentokrát najdou diváci dva bonusy. Jeden má hodnotu 100 korun, druhý pak nově 250. Nový bonus diváci mohou uplatnit na jakékoliv hostující představení. My jsme tady tím krokem vyšli divákům vstříc, protože jsme původně nabízeli hosta jednoho konkrétního vždy v rámci předplatného každé skupině. Jenže diváci byli často nespokojení s výběrem hosta, chtěli jiného, proto jsme se rozhodli dát jim tu možnost vybrat si podle vlastního vkusu. Tato změna ovšem není jediná, kterou Městské divadlo chystá. Předprodej na všechna představení bude předplatitelům k dispozici už od 3. září. Od tohoto dne si tak budou moci přednostně zakoupit vstupenky například na Radošínské naivné divadlo, vánoční koncert Václava Hybše nebo výpravnou reví ve stylu 30. let minulého století Hledám děvče na Boogie Woogie s živým orchestrem z Moravského divadla Olomouc. Nejčastěji využívají předplatné v podstatě ženy ve věku 35+. To jsou naši nejpočetnější předplatitelé. I na druhou polovinu sezóny má divadlo rozjednáno několik představení i koncertů. Návštěvníci se tak můžou těšit například na inscenaci Hrdý budžet s Bárou Hrzánovou. Na všechny hosty Městského divadla Zlín z druhé půlky sezóny si předplatitelé budou moci přednostně koupit vstupenky v prosincovém předprodeji a uplatnit tak bonusový kupon. To byla poslední reportáž magazínu ze Zlínského kraje. Mějte pěkné dny a nezapomeňte nás sledovat i nadále.